Pane ministře, co říkáte tomu, že se před našimi lékárnami po více než 30 letech opět objevili takzvaní vexláci? Podívejte se, já musím upozornit všichni české občany, že léky jsou. My ale teď musíme jenom zjistit, kde. Jo, a právě proto jsme připravili takový prostě přídělový systém, ano, kdy prostě budou všichni prostě čeští pacienti z toho mít velkou, opravdu velkou radost. A mohl byste ten váš akční plán přiblížit, řekněme, jednou větou? Mám na to takové heslo, jednou ročně povinně 2-3 léky každé české rodině. Děkuji za rozhovor, pane ministře. To je všecko? Ano. Tak se mějte hezky, zdravím vaše diváky. Naschledanou. Ano, naschledanou. Kuci, dobrý, střihněte to. Pane redaktore, nepotřebujete nějaké léky? No, potřeboval bych penicilin. Penicilin tady mám zrovna. Jo, a Ibalgin nemáte? Ibalgin nemám, ale můžu vám ten penicilin prodat pro vás, pane redaktore, za 300. Jsem vám právě chtěl říct, no, protože lidi jsou strašně kurví a všecko tady rozkecají a kameraman nechce. Čtěte to. Tak to je.